hokejistou sezóny byl zvolen Tomáš Filipi, Bílý tygři Liberec. V základní části vsítil 25 branek a na dalších 37 tref svým spoluhráčům nahrál. Ovládl extraligové bodování, exceloval znovu i na vhazování a byl naprosto nepostradatelným hráčem Bílých tygrů. Filipi prožil ve svých 31 letech nejlepší sezonu dosavadní kariéry. Ještě jedno zakončení, Filipi dává gól a Liberec tady vítězí! Hokejista sezony Tipsport Extraligy 2023-2024. Tomáš Filipi, Bílí tygři Liberec. Srdečně gratuluju, přeju hodně sportovních úspěchů i do budoucna. Já jenom dodám v tuto chvíli, že o hokejistovi sezóny rozhodují hráči samotní. Letos se jich do hlasování zapojilo celkem 374 a zároveň Tomáš Filipi dostává trofej z dílny skláře Jiřího Pačinka a od generálního partnera společnosti Tipsport voucher na 15 000 korun na golfové vybavení. Děkuju. Vypadalo to, že potřebujete trošku času na to, abyste to vstřebal, všechny ty informace, které jsem řekla. Já jsem si chtěl teďka nedávno kupovat nový golfový hole, tak jste mi to mohli říct dřív, no. Já se vám strašně omlouvám, to už se nikdy nebude opakovat. Petře, máte nějakou otázku na Tomáše? Mám, já jsem ji dostal napsanou od BPA, ale mě by opravdu zajímalo, jak hodnotíte tu uplynulou sezónu. To tady budeme asi dlouho, když to mám všechno. No hodnotit. Nevadí, máme čas, slyšel jsem z režie. Ne, já si myslím, kdybych to měl hodnotit jenom ze svého hlediska, tak jsem samozřejmě spokojený, ale už jsem to říkal tady novinářům, že jako celek, jako Liberec, aby jsme se plácali po zádech za to, že jsme vypadli ve čtvrtfinále, to není úplně nic pro mě. Je to taky krásný výsledek. A kam byste zařadil tuhle cenu mezi své sportovní výsledky a úspěchy? Tohle si strašně vážím, protože to vlastně vybírají samotní hráči, takže to je pro mě... Nevím, jak to mám říct, fakt si toho strašně moc vážím. To je jedno z největších asi ocenění, co jsem kdy dostal. Gratuluju, díky za odpovědi. Petře, to byla taky otázka od BPA, nebo... Ne, to byla moje. Vlastně. Krásná. Váš táta, pokud se nepletu, teda už se bojím cokoliv říct, vede statistiku všech gólů vašich. Vede statistiku úplně všeho. Ohledně hokeje samozřejmě. Já jsem si říkala, že teda jak musí vypadat jeho domácnost, kde všude ty deníčky má poschovávané. Ne, jenom co se týká hokeje. Co byste si přál, aby do toho deníčku, kde vám dělá statistiku, napsal po dnešním večeru? Tak asi, že je na mě hrdej. To si myslím, že on teďka vlastně kouká, takže že už si to píše, zaznamenává, ukládá si to na ten jeho disk, a aby se mu to jiný nevymazalo. Vy jste věřil, že se vám to může jako nejproduktivnějšímu hráči podařit, že se stanete hokejistou sezóny? Vůbec jsem nad tím ani nepřemýšlel. Nejel jsem sem s tím, že bych si měl pro tady tu cenu jít. A ještě jednou říkám, že to je prostě klobouk dolů především, co mě napsali. Mám asi hodně kamarádů. Evidentně ano. Gratulujeme. Děkuju. Hokejistou sezóny se stal Tomáš Filipi.